Mňam, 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 mňam. Otvírejte všechny skřínky. Jak míří na něm ti biotrackerem, aby ho mohla označit. To on se jí snažil volíte, ale prostě ho musí označit za každou cenu, když je To tam. bych se nebylo víc, to se nebych bylo víc. To je hajzl. Myslíš, že to vyjde se skokem dolů? Zkusíme to spolu? Dávaj. Charge, 3, 2, 1 dole. Alex, my tu zomrieme. A proč bychom to dělali? Já nevím, jen tak. Ber malého. Charge. A hop. Tyjo, double hit jsem dala normálně. Ty vole, on mi dal double hit teraz. Ježiši Kriste. Oběstí oni, ten oštěp. Děkuji. Vrať to sem ty! No dobře, já ti odpustím teda. Já tam běhnu, já to... Ne, vydrž. Já chci tančulátko. Tančulátko. Můžu už tam proběhnout? Proč tam chceme jít? Já tam chci jít, já je odlákám a vy to můžete proběhnout a pak bude konec. Jeden se tady musí obětovat. Aha, A nemusí. tak běž. Juhu! On na kolta, kdo ho zastřelí, vyhrál. Ano? Ano. Ne! Jedna rána, Ty ty vole. vole, to je... Kurva! Já jsem si to tam chtěl užít. Ne. Turbina se rozpustila. Chvilku počkejte, a někdo jí má na zádech. Kdo tam šel rovně? Dveře nemůžu otvorit ani. Teď se otevřeli a turbínu máš na zádech. Já nemám v ruky zbran. Ale říkám, že ji máš na zádech. Ale já mám v ruky zbran. Jak mu... Kolik máš také Ale říkám, že ji máš na zádech. Hej, nevidím, vidím na zemi. Už ji má v ruce. Už to jenom chvíli trvá. Ty vole. Aha. Aha. To jenom pro ty s inteligencí 2 chápu. Ano, dohádže prvý sifon. Hoďte někdo sifon prvý. Jo. A dáš mi prosím ta náboje? To máš metne. Mám jich jenom 20. Aha, to jsou procenta. Milion! Jo, to se povedlo. No to bylo To bylo dobrý. No to bylo za milion, čo to já nenahrávám, já jsem fakt kokot. Pomůže mi někdo dolů? Chytám tě. Ne. Snad mám v ruce. Pojď, chytám tě. No já si nejsem jistý. Ale jestli se zraním, hej. Zraníš. A tě pustí. Ano, přesně tak, to je svině. Já jí věřím. Tak Ale nevím, chytla mě. Chytla. Jsem uskočila, ale to nebylo vidět. Koupneme si všichni kolem Alex a budeme do ní mlátit. Ale všichni budeme stát zepředu. Aby nás viděla. Jau, jak teď mám chodit? Kolte? No. Ty tam máš u ní kameru, že se že jde? 79 mám tady, to je špatně. Ty jsi chtěl 8, ne? No, říkám, Jo, dobrý. 70 voslů. to je taky varianta. Jak kolem mě proběhne, ty vole. Aha, ale stejně se tam dostane, ty sakra. 78, no. Ježíš, tam jich je zase. 108. Kurva, co to? Já nemůžu projít! Musíš tady. Co? Au. no, potom A pak začne, se všechno zavře a už nás nepustí. že to je potom Já minus. to mám, je to rychlejší. Aha, neviditelný. Kde? Nevidí tam nikde. Já ani nevidím. To se povedlo, ty. Je.
Neviditelný, kde? Já se můžu na to vysrat dneska. Aha. To Akira, ne já. Víš, ještě tady jsou. Je, už jdou. Rychle minu. Já mám minu. Ale já na to nejsem zvyklá do prdele. Ale kvůli tobě, ty vole.